Bikos, chodzi Bikos. Dla mnie kombinace, kombinace, ne samotný. Hezky. Tak čo v klidu, jo? Jsem super. Pracuj dopředu. Poslední šance dneska. Stahuj se, drž si prostor, drž si prostor. Vybrav si tam nějakou, pojď! Ještě jedno. Je k tobě čelem. Doprava, doleva, Vendy. Dvě, tři techniky a pryč. Pěkně! Pěkně! Pěkně si jde! Přesně ono, Vendy. Staví se k tobě čelem, jo? Na střetí. Nestruj knírovně, Vendy. Ne ono. Pojď, Vendy! Připrav si to! Ruce pořádná! Zkusme vaši jedna napásení, pořádná, na pásek. Esa, sova! Ale z dálky! Vzdálenost, vzdálenost. Doprava, doleva, chytí se. Super, Sabčo. Krásně. Super. Širo, čuhu na gry. Pojď, Vendy! Rozice! Sabě, nepřipouštíš si tolik. Pojď, Vendy! Zastav se pořádně, Zanči musí být vidět. Zamiš na břicho. Sabě, má otevřený břicho, jo? Myslíš na břicho. Vendy, oni co je tohle? Mám? To tam není, ty to nestáhneš. Tečko, to jsem. To tam není. Tohle, jako jsem asi na to jednou doplatila. No, to... Ale vedeš, jo? Drž. Ona si musí. Jdej do toho všechno. Jasné? I když budeš provat, i když budeš dělat, to chodí jen. Když bude 1-0, když bude 2-0, jedeš prostě svoje. Poslední šance dneska. Teď Sabi. Jo. Vy už můžete jet. Vidíte. Jo? Strašně spěchali, tak můžete jet. Širo, do hradu. Ali! Hezky. Máš 2-0, půl minuty do konce. Ruce nahoru a zaber trošku. Je ono. Jo, jo. To ono, Vendy. Ten styl. Tati, počkej. Jeď, jeď, jeď. Drž si zdáleno, drž si zdáleno. Ona si musí přijít. Pojď, pojď, jeď. Otravu, držím od sebe, od sebe. Jaku na břicho, jaku na břicho. Pořádná, stáhnou. Nebiješ na hlavu. 8 sekund, Vendy, pojď. Břicho. Ještě, tak, hezky. Jedeš. Dobrý, dobrý. Čas, dobrý, v pohodě. Hezky. Ledu, dobrý. Výborně.